bože můj, řekne své první slovo. Ale ne, to dítě má brain rot. Nechci brain rot, Mino. Co? Mino, chudinka malé, půjdeš domů se mnou. Jsi jen brain rot dítě. Taková děvčka, nechoď k nám. Mami, proč si adoptovat tohle brain rot dítě? Do naší rodiny nepatří Kanadou. Nemusí, ale cucu. Cookie je tvoje sestra Kaďa. Neboj se, Cookie. Vždycky budou místa, co tě budou milovat takovou, jaká jsi. Myslíš, že myslíva? Přihlas se teď do Perry Avenue Got Talent. A další je soda pop v podání Cookie. Mami, je to Cookie? Cookie? Sej tohle video, jestli miluješ ďábla a nechceš, aby si Angel sundal krabici z hlavy. Dej like a odeběra, jestli miluješ Ježíše a chceš, aby si Angel sundal krabici z hlavy. Páni, to byl. Nikon, vyhrávaj si cenu. Děkuju, mami, že mě vždycky podporuješ. A Cookie jsem na tebe tak hrdá. Myslíš, že se Cookie stane skvělou zpěvačkou?